A má to takový stojánek, jo? Že buď to takhle jako postavíte, takhle my to máme zatím postaveno, anebo se to dá i jako nalepit někde jako... A to je blbost. Je to je na magnet! Ahoj, já tě zdravím u nového videa, které bude haul. Chtěla jsem teda původně, že to nějak jako třeba nazvu vždycky zpětně za ten minulý měsíc, co jsem nakoupila. Ale asi se mi tady třeba objevuje i něco, co mám ještě nakoupeno možná v září. Potom nějak převážně říjen a byla jsem nakupovat dnes, kdy už je vlastně listopad. Takže to ještě bude takové jako, že míš máš, vím, že jsem něco nakupovala a říkala jsem si právě, že bych to chtěla natočit. Že bych chtěla udělat nějaký haul, tak jsem si dneska řekla, že by bylo čas, když jsem zase nějaké penízky minula, že bych mohla ukázat i to, co jsem teda předtím nakoupila, a tak jsem to tak nějak sesumírovala všecko dohromady. No, za mnou můžete vidět první můj nákup, nebo ne první, ale jakoby takový asi jeden z největších nákupů, což je tady ten trojobraz vlastně, který můžete znát z IKEA. A já jsem si ho tam koupila vlastně v tom slevovém koutku ve výprodeji a nechala jsem si tady vlastně cenovku. Budu se snažit třeba nějaké ceny říct, ale u těch starších věcí já bohužel nebudu vědět, nebo řeknu tak jako cca, nebudu slibovat, že to tam někde napíšu, jako možná se pokusím o to. Takže tady ten obraz vlastně v IKEA stojí 1290 korun a já ho mám z té výprodeje za 649 korun. A je to jeden z obrazů, který jsem si přála a právě to tady natáčím v ložnici a budu chtít, aby mi ho teďka pověsil nad postel. A jelikož je tam sádrokarton, tak to on musí nějak jako něčím speciálně tam pověsit, aby to drželo. Takže to je takový jakoby jeden nákup. A u té IKEA zůstaneme, mám tady jako už jenom tak pár věcí, co jsem tam nakupovala, včetně tady této tašky, jsou tam takové nové tašky. Moc se mi líbila, takže jsem si koupila, já mám jako nejradši, nemám ráda klasické igelitky. Takže se snažím mít prostě takovéhle ty tašky, pak tu mám ve stejné velikosti tu klasickou modrou tašku. Tahle taška, já nevím, jestli stojí nějak do 50 korun. 39, 49, já fakt nevím, jo, a tady tahle myslím, že 29, nebo nějak tak, nevím, jo, nemám tady právě jako ty cenovky. Pak jsem si tam ještě v té výprodeji, no já jsem to teďka už nosila, prala jsem to a nepřevlíkla jsem si to, tak jsem si tam koupila i trička, se prodávají IKEA. No a ty tam byly ve výprodejovém tom za nějakých 79 korun maximálně. Jo, je to prostě takovéhle IKEA tričko, klasické, bílé, bavlněné, kvalitní, prostě s tím kódem, takže to jsem si musela koupit, tak jsem si koupila jedno to tričko, ještě jedno jsem koupila kamarádce, teď jsem tam kupovala, to sice po mně chtěla sestra, ale nakonec to mám i já, takovou prostě sadu, tomu říkám šmechtlička, jo, no prostě na vajíčka, na těsto a takovou soupravu. Teda taky nějak stojí kolem 40 korun, nevím. Pak tam jsou nové ty stěrky, klasika, nevím jestli 29 korun, tak nějak. Teď jsou takové zelené, tak jsem si koupila. Pak jsou v kuchyních takové nové sady, nebo prostě takové zase nějaká nová v těchto barvách, prostě zeleno-žluté. Tak tam mají různá, já nevím, nějaké strouhadla a tady ty věci, no já se mně se líbily tady ty odměrky, tady tato souprava. Tak jsem si koupila tu odměrku, pokusím se vám tady dát asi cenu, nevím z hlavy už, kolik to stálo, moc ne. Nevím, jestli právě jako taky kolem 30 korun, nevím. A pak, co jsem se už nějakou dobu dívala, taková souprava kolíčku, že vlastně, on tady ukážu, jsou u toho takové prostě tohle. A vy si to někde prostě třeba v koupelně, nebo někde v sušárně, v kumbále, prostě takhle jako za něco zavěsíte. A pak tam můžete připínat právě ty uklidové třeba utěrky, hadry a tak, aby vám osychaly, tak jako právě. Ještě jsem teda tomu nenašla využití, ale právě asi na ty hadry bych to někde chtěla si umístit.
Takže tohle je IKEA. Takže já to dám pryč. Jo. Já zkusím rychle, protože toho mám fakt hodně. Jo. Tady jsem nějaké dala věci, no toto já už si vlastně ani nepamatuju, kde jsem to koupila, jestli v Pepku nebo v Actionu. Prostě fixy a skřípečky za pár korun, jo. Já už to mám rozdělané, to byla taková sada z gumiček, sada skřípců. Takže se nemusím ukazovat všechno. Samozřejmě, že třeba tam něco ani nemám, že jsem na to zapomněla. Tady mám ještě k těm taškám, tak to mám ještě, teďko vlastně tady mám Lidl. Takže v Lidlu jsem si koupila takovouhle plátěnou tašku, pokladny, jako moc se mi líbí, je fakt velká. Takže to mám zase takovou plátěnou nákupní tašku, to vám zase neřeknu, kolik stála, nějak do 50 korun. A pak jsem si koupila v Lidlu a jsem se plácla zase přes kapsu samozřejmě, tady, že budu s tím největším pejskem chodit, možná v budoucnu snad běhat. A nebo na nějaké treky, na nějaké túry větší, prostě, že on je takový, že vydrží a on jako potřebuje více vybít tu energii než ti druzí. Bernard, takže tu jsem si koupila teda takovou soupravu a ještě jsem koupila takovéhle vodítko, které prostě je... Počkejte. Vlečné vodítko se to jmenuje, jo. Takže to, že to bych chtěla s tím jedním pejskem se mu takhle více věnovat. Zase nevím, myslím si, že nějak 250 korun stála každá ta věc, jo. Takže 500 dohromady. Takže to mám nákup z Lidlu. Co to tady zase odložím. No a tady jsem byla s kamarádkou v Ostravě v takovém obrovském sekáči. Jo, pořád jsme si říkali, že si zajdeme prostě do sekáče, už dlouhou dobu jsem prostě chtěla někde do sekáče zajít a ona, že tam jako je nějaký velikánský, obrovský, prostě taková hrabárna, takový sekáč, neřeknu vám přesně, kde to tam je. Když tak bych vám to zkusila zjistit a napsat vám to tady, jo. Jako zrovna aj sama ona říkala, že to je zrovna nic moc, že je to takové přebrané, že se jí tam tak nic moc nelíbilo, koupila si myslím, že nějaký kabátek jenom. No a já jsem si tam vlastně koupila maskáče, jako do lesa, ale jako přiznám se, že musím do nich trošku zhodit, což mám v plánu, jo, nezapnu je úplně, jako v pase, ale jinak prostě, jo, jsou to pánské maskáče, ale jsou úplně, tady se tady jakože to, a jsou úplně fungulnové, jo, že prostě jde vidět, že nebyly v životě jako nošené, že jsou fakt nové. Krásné, prostě právě do lesa, na ven, jo, a tak. Tak jsem si takové velké kapsy, takže koupila jsem si tam maskáče. Jako stály mě, jo, asi jako 250 korun nebo kolik. Nevím teďko, no. Takže vlastně, jak kdybych ani do sekáče nešla, jo. Ale tak se mi líbilo, že jsem si je vzala, ale nic jiného jsem si tam nevzala. No a pak se tam vyšlo jakoby ven a tam měl být nějaký luxusní sekáč, jo, kde prostě měli nějaké výběrové jakoby kousky. A tam jsem si taky vybrala takovou kaki puma. Ale taky mě to stálo nějaké 200 nebo kolik, jo, takže v podstatě, jo, ale jako pěkné takové kaki, zase taková mikča. Akorát blbá jsem si až potom doma všimla, že tady je úplně nepatrné, vidíte, takový odbarvený jakoby kousíček, jo. No tak jsem si říkala, no takže super, že jsem za to vyhodila peníze, ale já prostě nemůžu nikdy chodit jako člověk normálně. Takže to mám takové jako dva kousky oblečení, jak nic jiného. Ještě jsem si kupovala teda vlastně, jo, ještě jsme se vlastně stavovali a kupovala jsem si takové kalhoty, no. Tak ty jsou zrovna v prádle, takže vám je stejně neukážu. Takže někdy příště. No. A potom jsem pokupovala dvě společenské hry. Jednu jsem kupovala v Albertu. Je to AZ Quiz Junior. A asi je to prostě úplně stejný princip, jak je vlastně ten AZ Quiz, jestli znáte z televize. Tak to vypadá.
A je to jako pro děti, ale je to fakt super. Je to fakt super hra a je to strašná sranda. Jako hrajeme to s kamarádkou a já jako žasnu, co mají vědět od kolika... Je to od 10 let a já žasnu nad tím, co už mají vědět 10 leté děti, jo. Takže jako některé otázky jsou tam fakt extrémně jednoduché, u některých se člověk zamyslí prostě, ale jí se stalo, že jsem nevěděla třeba, jo, i kamarádka, takže je to prostě sranda. Jestli máte rádi společenské hry, tak tady mám AZ quiz. A kolik to stalo? No, nevím, no. Kolem 200, nevím. A potom jsem přes internet objednávala hru. Člověče na píse. A já jsem si teďko říkala, že určitě bych mohla udělat video na společenské hry, protože jich mám jako docela rozsáhlou sbírku už. A mám strašně ráda společenské hry, takže určitě bych na ně někdy mohla udělat nějakou třeba recenzi nebo tak něco. A to člověče napíše, je to super, jo, je to 1+2, ještě je myslím, že 3, a znamená to, že to jsou jakoby dvě herní strany, jo, že jedna je, že ji může hrát, já nevím, hodně hráčů, tady je myslím, že až 8 hráčů, a tu druhou klasicky 4 hráči, jo, ale samozřejmě od dvou do 8 hráčů bych to takhle řekla, že se to může hrát. Ano, pro 2, 4 nebo 8 hráčů, jo, nebo prostě kolik vás je, a jako je to fajn, je to super a fakt jsme prostě měli jsme rodinnou oslavu, takže jsme u toho prostě popili, že samozřejmě a hráli jsme to a bylo to takové jako fakt sranda, jo, takže zábavu jsme si užili. Takže to je společenská hra. No a konečně teď se dostávám už k mému milovanému. Teď se mi tam něco rožlo. Aha, já vím co. Teď se dostávám k mému milovanému obchodu. Já to zhasnu. Nevím jak. Tak. K mému milovanému actionu. Takže já teď tady asi ukážu nějaké věci, které jsem si tam nakoupila už před nějakou tou dobou a pak co jsem nakoupila dneska. Jo, jako tady tohle právě, co se mi tu rožlo. Je to takové světýlko, které koupil vlastně můj tatínek. A se musím trošku jako usadit, bo tu sedím na zemi, jo. A je to právě, když vlastně vy projde, je to na čídlo a je to na nabíjení, jako prostě nabíjete si to. A jako může to, chápete, světlo, nevím, co to udělalo. No a má to takový stojánek, jo, že buď to takhle jako postavíte, takhle my to máme zatím postaveno, anebo se to dá i jako nalepit někde, jako... A to je blbost. Oh! Je to je na magnet! Jo, takhle, tak to je super, jo. Že si to někde nalepíte, tak to je ale hezké. Tak takhle si to někde dáme. A já to mám právě, že když jdu večer spát nebo něco, tak abych už nemusela rožínat. Protože máme tak jako dole době vyřešené osvětlení, že já prostě musím tam rožnout, potom si jdu tam rožnout u schodiště a pak tam zhasnu a to ať jako, no a nemusím už to dělat, protože já tam vlastně jdu a ono se mi to rožne a chvilku to svítí a je to fakt jako super, svítí to dostatečně, je to hezké, takže to fajn věc, jo, nevím kolik to stálo, asi možná do 150 korun nějak, asi tak přibližně, mají to teda v actionu a je to fakt jako fajn a svítí to moc hezky. Takže to je tady taková věc, to koupil taťka. Já jsem tehdy si tam koupila, jako furt jsem se tomu bránila, ale těm čistícím prostředkům já si většinou jakoby míchám nějaké svoje, nebo si vyrábím nějaké svoje, nebo tak. No, ale už jsem prostě neodolala s tím, že si nechám potom jakoby tu stříčku z toho a že si zase do toho budu míchat, jo. A mám to postavené v kuchyni tady tohle, jako to je nějaká, myslím, že univerzální. Oni tam i mají přímo do kuchyně a tak. Ale to je tak super. Ono to tak nádherně voní. Tady to je rosemary a ginger. Jo a to je jako strašně mi to voní, takže nevím, tyjo, co budu dělat, až mi to dojde. A krásně to pění, jo, že postříkáte a úplně to dělá takovou pěnu. A fakt jako jsem s tím naprosto spokojená, jo, úplně jako fajn věc, takže jsem neodolala po té dlouhé době a koupila jsem si teda tuto stříčku, že potom zase ten rozprašovač využiju.
No, pak jsem si tam koupila ještě teda před nějakou tou dobou takový selfie na telefon, jo, že tam je to světlo a tak, mám to tady rozdělané, takže vám to můžu ukázat. Vůbec to nemám zrovna, že bych to používala samozřejmě. Jo, takže je to takové to klasické světlo, stojánek, je to na USBčko, jo, a taky svítí to moc hezky, dá se to nějak jako tlumit, ovládá se to. No, ale kolik to stálo? No, nevím prostě, no, jakože to tu není napsané, to je blbé, no. Nevím, kolik to stálo, no, když tak se zase pokusím to tu nějak to, nebo nevím, mají to normálně prostě v tom actionu, nebylo to úplně jako do 200, víc určitě ne. Doufám. No, pak jsem si tam koupila mikrofon, na který už jsem vám minule nahrávala vlastně zvuk do počítače. Já jsem si sice koupila mikrofon jako lepší mikrofon, kvalitnější mikrofon, ale já nejsem pořád schopná ho zprovoznit, takže nevím, mám ho z druhé ruky, tak nevím, jestli je funkční. Takže jsem prostě prozatím jako se plácla a naštvaná, koupila jsem mikrofon, to stálo myslím, že kolem 250 korun. Mám ho taky tady rozdělaný, protože ho jako používám už u počítače. Že je to takový mikrofon, krásně potom svítí, se vlastně šteluje a jako, víte co, na takový jako začátky, kdy nechcete si koupit nějaký šíleně předražený nebo něco, tak snad stačí, no. Tak, pak tady mám ještě teda z minula deodorant, jsem si koupila a mě to fakt hodně voní. Jako fakt, on má takovou jako fakt zvláštní vůni, ale... Fakt mi to hodně voní, že jsem si říkala, že asi u něho zůstanu, nebo že si ho teď budu fakt kupovat. Protože já jsem normálně poprvé jsem se nastříkala, jsem furt čuchala, co to tu tak voní, jo? A já jsem prostě pořád cítila tady ten deodorant, jo? Takže fakt doporučuju, nevím, do 40 korun deodorant klasicky. No, pak jsem si tam ještě minule koupila aj taťkový gel na vlasy, není to žádná hit paráda, jo? Jako, jakž takž, no, ale není tak to kdysi bývalo, jo, takže, ale prostě stal pár korun, jo, já nevím, prostě možná i do 20, 16 korun možná stal dokonce, jo, no nekupte to, když je to tak lacný, že? No, pak jsem si tam minule nakoupila právě, co jsem chtěla na to dělat to, tak jsem si tam nakoupila kosmetiku, jo, ještě jsem ji ani neskoušela. A pokud mě sleduje někdo, kdo je takový jako nějaký tohle, tak mi řekne, že jsem normální, že si kupuju v actionu kosmetiku, ale jelikož já to tak používám výjimečně, a jsem like, chtěla bych se to spíš nějak trošku naučit s tím fungovat, tak jsem si to nakoupila prostě v actionu. No ale ještě předtím vám teda ukážu, i používám tady to Aloes actionu, to je takový typ, už ho mám díl, ale je to fakt takový ten gel průhledný. Třeba když potřebujete, jako byste nějak podráždění, potřebujete se schladit nebo nějak... nějak podrážděnou pokožku nebo něco, jo, je to fajn. Počkejte, já to zkusím najít, jo, jako je to sklíňující, hydratační, osvěžující a chladivý. Vstřebává se rychle, je to prostě aloe gel, takže doporučuju. Jako nevím, kolik tam stojí, prostě asi kolem 30-40 korun, netuším. No a pak tady mám teda tu kosmetiku, takže tady jsem si tam prostě nakoupila. Jo, já fakt nevím, kolik to stálo, prostě všecko to stálo od 20 do třeba 40 korun, nebo tak nějak, já fakt nevím, jo, prostě v actionu, to je nějaký ten, já to ještě ani nevím, jo, co to je, zvýrazňovat, jo, nějaký ten highlighter, jo, já se dívám vždycky na ty videa někdy, jo, a prostě tak si to tak říkám, tyjo, že to potřebuju, no, to je ten, taká ta tyčinka, korektor. Nevím, jestli bude líčící video, to asi nečekejte ode mě nikdy. Podkladová báze na obličej jsem si tam koupila, ještě nemám ani rozbalené, jo, jako tu tyčinku, myslím, že jsem to zkoušela, to asi už rozbalené bylo, ale já jsem to chtěla natočit. No a toto jsem hlavně chtěla, ty bronzery nějaké, nebo co to jsem chtěla vyzkoušet, jo, bronzující a rozjasňující pudr. To jsem prostě chtěla vyzkoušet, no a nějak jsem si tam nahazela i zbytek těch věcí, takže taky v actionu. No a teď už se dostáváme k dnešnímu nákupu konečně. Já si tady zkusím i najít zde a přesně vám můžu říct ceny, protože pfefferplan. A nejdříve vám ukážu, protože jsem si opět koupila obraz jako první věc, kterou jsem si hodila do košíku. Je tento obraz, který, no uznejte sami, kdo jste viděli moje, tady vidíte moje střešní okno,
Kdo jste viděli moje videa z dovolené v Polsku, tak jako musíte uznat, že to je úplně Polsko, tady toto. Jo. Takže prostě Balt. Jako mohli by tu napsat, jako kde to je vyfoceno, že jo? Já nevím, proč to tam prostě neuvedou, jo? Ale ona to má takovou vychytávku, jo? Vychytávka ládí hrušky. Ono to je normálně na baterky, jo? Že tady dáte baterie. Já to potom zkusím když tak natočit asi v nějakém vlogu. A ono tady to slunko asi by mělo pak svítit nebo tak něco, jo? Jako já bych si to asi koupila i bez těch baterek, jo? Protože prostě nádhera. A já jsem si vlastně říkala, že já nemám vůbec žádné obrazy, nic prostě v domě. A víte, že je to takové, jak když, jestli znáte The Sims hru, tak prostě když tam nemáte nějak to vydekorováno, tak se necítíte úplně dobře. Tak jsem si říkala, že bych si prostě jako chtěla trošičku to začít to. A v té IKEA jako budu čekat, až budou ve slevě, ještě tam takové ty soupravy, co se mi líbí, ale tak jsem si koupila obraz, no. A pak důvod, proč jsem šla dnes do Actionu. Vůbec jsem tam nechtěla jít utrácet, ale potřebovala jsem si koupit prostě kabel, nabíječku. Já jsem vám neřekla tu cenu, že? Potřebovala jsem si prostě koupit nabíječku. Ten obraz stál nějaký, já to nedořeknu, hej, já jsem úplně hrozná. Podsvícený obraz, prosím pěkně, stál 139, 140 korun, jo? Takže víme. No a já jsem si tam šla vlastně, protože já jsem zapomněla v Opavě u kamarádky nabíječku na mobil. A takže jsem byla teďko prostě od neděle bez mobilu, dneska je úterý, takže jsem byla bez telefonu. Tak jsem si zajela koupit kablík a rychle jsem ho nabila a už natáčím, takže je to paráda. No takže pro ten kablík, který mě stal nevím kolik, já nevím, jestli to tady budu takhle jako hnedka toto. Aspoň budu vědět, kde co je. Kablík 55 korun. Já to budu nebudu říkat ty haléře. No, pak jsem zakoupila vodu, bo jsem měla řízení, tak ta stala 9,90 nebo kolik prostě 10 korun. Pak samozřejmě nějaké masání, do kterého už jsem vnikla. Jo, taková ta pufovaná nějaká rýžová něco. V čokoládě, no jako nejsem za to ráda. 37,90, 38 korun, už to řeknu, že nebudu říkat halíře a říkám je, že? Jo, ještě jsem byla v Tesku, přátelé. Tak to jenom tady tak vsunu v Tesco, protože tam mám jenom dvě věci. No jako já jsem si tam koupila v Tesku, jsem si chtěla koupit mléko, takže jsem si koupila mléko a mouku, no a tak to vám ukazovat nebudu. A pak jsem si koupila za 21 korun, jsem chtěla takovou tu. Já mám tu silikonovou, ale jsem chtěla takovou tu ještě klasickou mít do kuchyně, takže za 21 korun v Tesku. No a pak jsem si tam koupila. To jsem spapala hned v autě samozřejmě. Že? No, co jsem si potom ještě koupila? Dámské potřeby, kdyby náhodou. Nevím, kolik to stálo. No to nejde takhle dělat, abych já to tady hledala, tyjo. 16,90, no tuž nekupte to, když je to tak lacný. Pak jsem si koupila, to už jsem taky chtěla nějakou dobu prostě, tak jsem si říkala, kurník, tak si to koup, jako. Takový organizer právě, mám otvírací zrcadlo, jako zrcadlovou skřínku v koupelně a právě, že jsem to chtěla na takové ty jako své šmínky, dinky, jo, než bych to měla nějak moc, ale že bych si to tam tak jako ráda nějak jako uspořádala, no tak jsem si koupila ten organizér a ten stál 64,90, prostě ten nejlevnější, co tam byl. Pak jsem teda chtěla zase vždycky, já jsem si prostě dneska dělala radosti, potřebovala jsem to, chtěla jsem vždycky zkusit takové ty exfoliační ponožky, takže jsem si koupila ty exfoliační ponožky, ty stály 46,90. Potom jsem potřebovala, ano, šla jsem koupit tablety domičky, ty stály, to si pamatuju, 99,90, předpokládám. 94,90, takže 95 korun.
jako jich tam 44, takže mě to tam tak nějak vycházelo, že to je nejlepší cena. A já mám tu myčku takovou tu užší, tu menší, takže já to, mě se tu hýbe světlo, že jak já to tak ukazuju. No a úplně to voní. A já dávám půlku té tablety do té malé myčky a bohatě to stačí, takže já to mám na 88krát, jo? Já ne, to nemám na 44, já to mám na 88, abyste viděli. No, pak jsem si tam koupila ještě sůl do myčky. Ta stala, myslím, 20. Ta stala, myslím, nějak 20, nebo možná míň, já nevím, nějak tak. Prostě, a nějaká paní tam říká, jak to, že to je také levné, ta sůl do myčky. Já říkám, tak jako, action. A paní, v Kauflandu to stojí tolik peněz, no a tady 20 korun, a já ju nevidím, ale. Tak 29,90, kecám, jo. 30 korun. Jsem z levného kraje. Potom jsem si koupila holítka, samozřejmě pánské holítka jsou prostě nejlepší. Takže si zaručeně kupuju pánské holítka, počkejte, nevím, kolik to stálo zase. Holítka 29,90. Tak, jenom tak jsem si koupila. Potom jsem si ještě potřebovala koupit zubní kartáčky, tak jsem teda na zkoušku vzala ty bambusové. Ty staly 30 korun. Trošku se bojím toho, že to bude takové, já mám radši, že ten kartáček jako tvrdší, jo, co si budem říkat. Takže jsem nikdy to nekupovala, protože se bojím, že to bude měkké moc. Ale tak jsem si řekla, no, tak to zkusím. Schválně to rozdělám. A ne? Takže takový krásný bambusový, hele. No. Hej, jako není to úplně nejměkčí. Ale to půjde. Ale to půjde. No, takže už ho mám tady vytažit. Zkouška. Takže 30 korun za kartáčky. Pak vám řeknu. To vám teda řeknu. Počkejte. Jo, tady prostě. Když se scháníte dobrý zapalovač, tak toto jsou nejlepší zapalovače. Hej, my máme už doma někde 3. Většině to není, je to prostě někde různě poschovávané. A oni teďko dlouho prostě jsme nemohli je sehnat a teďka úplně nemocný z toho, že prostě by to koupil, ty zapalovače, že prostě jsou super, je tam i stojánek, že si to prostě postavíte třeba v garáži a vy to můžete nějak zapnout a ten plamen prostě jako frčí furt, že to nemusíte držet, jo, chápete? A jsou to fakt jako, je to fakt super zapalovač, takže my to máme všude. A konečně jsem ho tam jakoby viděla, konečně jsem na něho natrefila, oni nám totiž otevřeli Action v Havířově, on tam nebyl, jo. A prostě v Ostravě ani ve Fejtku místku prostě jsem ten zapalovač teďko dlouho neviděla a ani minule v tom Havířově nebylo, ale protože jsme tam byli právě s tím taťkou a najednou se objevili a my je máme právě jako v černé barvě. No a dívejte, tak já jsem vzala bílý, červený a stříbrný. Takže tatínek bude šťasten. Stál, myslím, že 50 korun. Nebo tak nějak ten zapalováč. Já ho zase nevidím. No nevidím. No já ho fakt nevidím, ten zapalovač, jako upřímně. Počkej, nebude to. Turbohořák, 51,90. Jo, takže 51,90 stojí jeden ten zapalovač. Samozřejmě si ho můžete doplňovat, jo. Takže tam koupíte hned i ty. My to máme na doplnění zapalovače a je to fakt dobrý zapalovač. Jako upřímně je to fakt dobrý zapalovač. Takže my máme zásobu, můžeme mít v každé místnosti. Můžeme podpálit, jo, celý svět, jako, no. Pak jsem se tam koupila zvýrazňovače, protože jsem potřebovala 14,90. Tak doufám, že budou dobré, jo, já jsem teď hodně zavařovala a tak a říkala jsem si, že bych si to nějak jako popsala, nebo tak, nevím, no, ale prostě zvýrazňovače, to je třeba vždycky furt, jo. No, potom jsem si koupila do práce vložky do bot. Nevím.
Nevím, nevím, nevím. To je blbá, já jsem to tu měla, tady jsou nějaké hygienické vložky. Počkejte, ne, to jsou tam ty vložky. Si říkám, že to je nějaké levné. Já nevím. Nevidím to. Paměťová pěna deluxe, to bude ono asi. Ano, 43,90. No tak jsem zvědavá, je to také... A já furt přemýšlím, jestli už jsem si je nekoupila, ty brďo, hej. Jestli já jsem je vlastně nekoupila znova. Já nevím prostě. No a pak jsem si tam koupila ještě... Protože mám teď nějaké problémy s nohama, bolí mě fakt jako hodně nohy. A hlavně v těch pracovních botech, no sice se bojím, že to bude moc vysoké, no uvidíme. Ale co já mám, já vždycky prošlapu boty na patách, jo, já vždycky prostě boty, a já mám teďko nové na zimu, tak jsem si právě říkala, že si to do nich dám, tady ty patičky, protože já fakt každé boty prošlapu úplně prostě na tu mřížku, ale jako za rok, jo, prostě za pár měsíců používání, já prostě strašně nevím, jestli dupu nebo co, já nevím, ale jako prošlapu boty. No a pak tady mám už jenom nějaké jídlo, co jsem si nakoupila v Actionu. Takže koupila jsem si dvoje tortily. Počkejte, to zase musím najít. To by mělo být tady někde nahoře. Hotová jídla, těsto, vín, tortila. Jedna tortila 27,90. No a potom jsem si tam koupila nějaké takové ty jídla, no není to nic jako zdravého, asi nevím, no ale koupila jsem si to. Zase jsem jíst nějak světlo tady to. Za to světlo se omlouvám, no jako v tom jsem tady nováček. A já to tu mám také zadělané folií, to okno, protože... Ale jsem si mohla rožnout. Nenapadlo mě to. No nějaké tady těstoviny. Tady ty myslím stály 24,90. Pak tam mám ještě těstoviny. Já jsem si prostě řekla, že to vyzkouším. Já jsem to nikdy neměla. Řekla jsem si, že to prostě vyzkouším. A co si budem říkat? Já jsem měla hlad, jo. Já jsem prostě měla hlad a víte, co se říká? Prostě nechoďte hladový do obchodu. Svatá pravda, jo. Takže prostě měli tam tři takové tyto jídla. Tak jsem prostě si vzala z každého jedno. Že si to dám do špajzu. A když přijde krize... Budu potřebovat nějaké rychlo jídlo, jo, prostě tohle, takže si to dám. Jedno stalo 29,90, jo, 30 korun. A pak tady tohle si kupuje moje sestra a já jsem to nikdy si nekoupila, protože jsem si říkala, že to je drahé, bo to máte tak jako jednu porci, jo. A stojí to taky, já nevím, jestli... nevím teď. Zase to hledám. To je nějaké divné tady, já to nechápu. To je 20... Tu jsou ty tři jídla. Tu je to jedno jídlo. Jo, tady asi. No asi taky těch 29,90. To tak vypadá. Jo. A ona si to kupuje segra, že to je jakoby bez kalorií, jo. Že to má jenom 7 kalorií. Tady toto má jenom 7 kalorií. A tady toto je jenom 9 kalorií. Vidíte to, jo. Prostě nudle a rýže. Tak já jsem si řekla, že to prostě... Že to prostě zase vyzkouším, no. Takže dám si to do špajzu a mám to takovou jako toto, no. No, a to je všechno, jako. To je všechno. Ještě jsem si tam teda koupila v Actionu takový ten páreček v tom těstíčku. To se vám přiznám na rovinu. Jo, stálo to nevím kolik. Nemám z toho vůbec radost. Snědla jsem to hned na místě. Na místě ne, ale v autě. Protože jsem prostě měla hlad, jo? Takže tak to potom prostě dopadá. No, nevím. Ještě to byla taková, takový ten... To stálo 43,90. No, bo mně se zdá, že já jsem si asi vzala blbost. Protože, no, to nechápu. Dvakrát 40 gramů, ale v tom byla jedna ta blbost, jako, tak já to nechápu prostě. Takový prostě ten páreček, já to tu nemám asi, no. Nemám to tu, no. Takže tak toto byl můj haul, jako dohromady tu cenu rozhodně počítat nebudu, protože bych asi skolabovala, kolik jsem utratila peněz. A nyní mám v plánu jako nikam nechodit nic kupovat. Takže tak. Takže to byl takový jako můj velký haul, určitě
jako podle mě za mě je Action úplně super obchod, najdete tam opravdu dostupné zboží úplně jako všeho druhu. Takže z toho mám fakt radost. Chtěla jsem si tam teda koupit ještě nějaké trička na výrobu, to jsem měla v plánu, ale měli tam jenom bílé a já jsem chtěla spíš tmavé. A říkala jsem si, že to prdím. Jako měli tam i jako tmavé, no nelíbil se mi ty trička a našla jsem si prostě někde jinde, takže jsem se na to jako vyprdla. Ale je tam toho fakt opravdu hodně, no a člověk tam stráví šílenou spoustu času. A já si myslím, že asi každý od tam odejde s věcma, které nepotřebuje, nebo možná potřebuje, ale právě to je nejhorší, že tam najdete to, co jakoby už třeba nějakou dobu chcete a nikdy se vám za to nechtějí dát peníze. A tam ta cena je prostě taková jakože fajn, že si to prostě koupíte. Ale prostě miluju Action, ale jako musím se mu zase teďko vyhýbat, protože opravdu jsem toho nakoupila hodně. Ale nic teďko nepotřebuju, mám prostě všechno, co jsem potřebovala, jsem si koupila, a takže jsem spokojená, takže tak. Takže doufám, že se vám líbilo video, nechápu, že má pane bože tolik, jako je také dlouhé, no tak to je děs. Takže už budu končit a budu se na vás těšit u dalšího videa, takže mějte se krásně. Moc mě potěší, když mi napíšete nějaký pěkný komentář, když mi třeba napíšete, co vy jste si v Actionu koupili, nebo jestli je něco, co si tam kupujete, pro co se rádi vracíte. Já třeba tam hodně kupuju i pro pejsky, zrovna jsem se na ně vyprdla, protože toho mají dost. Takže jako určitě mi dejte vědět, co třeba rádi, za co rádi utrácíte vy. A budu ráda za like a případně odběr, pokud chcete mě sledovat pro další videa. Takže budu se na vás těšit a mějte se hezky. Ahoj!